Oni, že nemají šlapku, říkám, jaký ne. Bacha. Tady doleva. To chceš běhat, musíš vlevo. Sorry. Dobré. Mně se nechce... Pojedeme vedle sebe a jeden to zkusí vyběhnout, já běžím, ty skáčeš. OK, zatáčky aspoň. Honzíku! Honzíku! No tak tam to nevěř. Já tam najedu z jedničky, ať mám nějaký náskok teda, jsem to říkal. Hele, a tady vezmu vpravo, nepodjede mi to, vykroužím si, myslím, že ty vole, ty pásky. To je prostě na koloběžku, no. No jakože to budeš mít tak zajebaný, že toho nevyjedeš. Spad řetěz? Co nemáš? To je hlavně totálně prostě se zajebe takovou.